tempomat můžete použít k udržování vozidla v předem nastavené rychlosti, aniž byste museli používat pedál akcelerátoru. To zvyšuje pohodlí při řízení, zejména při dlouhých cestách. Tempomat se aktivuje stisknutím tohoto spínače tolikrát, kolikrát je třeba, abyste zvolili funkci tempomat. Tato kontrolka změní barvu s pomlčkami, na šedou a na přístrojové desce se zobrazí hlášení Tempomat on. To spolu indikuje, že je funkce aktivní a připravena k uložení cestovní rychlosti. Při jízdě rychlostí vyšší než 30 km za hodinu určíte cestovní rychlost stisknutím jedno z těchto tlačítek. Aktuální rychlost následně nahradí pomlčky a změní barvu na zelenou. Upozorňujeme, že pokud se pokusíte aktivovat funkci při rychlosti nižší než 30 km za hodinu, zobrazí se na přístrojové desce zpráva. Rychlost je neplatná a funkce zůstane neaktivní. Cestovní rychlost můžete kdykoliv změnit. Stisknutím set plus hodnotu zvýšíte, stisknutím set minus ji snížíte. Po nastavení rychlosti můžete sejmout nohu z pedálu akcelerace. Důrazně však doporučujeme mít nohy u pedálů, abyste mohli v případě nutnosti zasáhnout. Samozřejmě můžete vždy znovu převzít dočasně ovládání akcelerace vozidla, například při předjíždění. Stačí se šlápnout pedál akcelerace. Při předjíždění bude cestovní rychlost na přístrojové desce blikat. Pro návrat na cestovní rychlost uvolněte pedál akcelerace. Jakmile opět dosáhnete cestovní rychlosti, displej na přístrojové desce se vrátí do normálního stavu a tempomat začne opět fungovat. Stisknutí tohoto spínače umožňuje kombinovat tempomat s funkcí detekce dopravních značek. Můžete tak nastavit, že tempomat bude brát v úvahu rychlosti zjištěné z dopravních značek. Systém v takovém případě identifikuje rychlostní omezení a zobrazuje je na přístrojové desce. Chcete-li upravit cestovní rychlost na detekovanou rychlost, stiskněte tento spínač. Pokud překročíte rychlostní omezení, rozbliká se kolem symbolu kruh a ozve se zvukový signál. Na přístrojové desce svítí trvale, dokud vozidlo překračuje detekovanou rychlost. Existují tři způsoby, jak uvést tempomat do pohotovostního režimu, stisknout toto tlačítko, sešlápnout brzdový pedál nebo přeřadit na neutrál. Pokud přepnete tempomat do pohotovostního režimu, vámi nastavená hodnota rychlosti se uloží a zůstane zobrazená na přístrojové desce. Chcete-li se vrátit k uložené rychlosti, stiskněte tento spínač, když jedete rychlostí vyšší než 30 km za hodinu. Rychlost se pak zobrazí zeleně. Pokud je přednastavená rychlost vyšší než vaše aktuální rychlost, vozidlo zrychlí na cestovní rychlost. Pokud byla funkce přepnuta do pohotovostního režimu a přejete si ji znovu aktivovat při aktuální rychlosti jízdy, stiskněte tento spínač. Vaše aktuální rychlost nahradí uloženou rychlost. Pokud chcete funkci zcela deaktivovat, například v městském provozu, stiskněte tento spínač, dokud se na displeji nezobrazí zpráva asistence při jízdě deaktivována. Kontrolka na přístrojové desce zhasne a uložená rychlost se vymaže. Uvědomte si také, že toto je pomocný systém a že nenahrazuje trvalou pozornost vás jako řidiče. Musíte neustále sledovat situaci v provozu kolem.
Nakonec pamatujte, že není vhodné používat tempomat v intenzivním provozu, na silnicích s velkým množstvím zatáček, na kluzkém povrchu ani za špatných povětrnostních podmínek.